je vidět, že jsi šipulka, no teda. A to jim spožívají se. Já jsem jednička, jedničky s mětičkou. No tak to pak musíš ukázat dědovi, aby ti něco dal. No, to by ti dědám na něco rád. No listopad je tak, to je listopad, jasně, to mají na měsíc. Vždycky na měsíc. Jo, to my jsme taky tak měli. Tak ty nemáš ani jednu dvojku, jak to? Ani jedna minus. To máš hezký. Tak to jsi tam nejlepší ve škole asi. Má tam někdo dvojky? Prosím, co to máš tady? Má někdo dvojku. No to asi je. Ten kluk? A má někdo takový hezký známky jak ty? To asi ne. Jo, taky. Fixing? Yay! Look at that, Adam! We're in the field.
that is the one enjoying. Acho, let's drop the drop there. Wow, good job, Adam. So we run here and there so you will warm up a little. Run here and there. Like this. Oh, drag. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay.